In the times in which we're living today, v době, ve které žijeme, we're seeing all types of political strife and unrest. Vidíme velkou míru politického boje a neklidu. And we're seeing the politicians of our world. Vidíme, jak politikové tohoto světa, and men that hold vast influence, lidé, kteří mají velký vliv, not only controlling the economics of our world, a ovládají nejenom veškeré finance tohoto světa, but interestingly enough, ale dokonce they're getting involved, jsou i zapojení, in the most curious spiritualistic practices, v nejrůznějších spiritistických praktikách. The Bible told us that in these last days, Bible nám říká, že právě v posledních dnech, these things would happen, se tyto věci budou dít, and they would make a direct assault, a budou přímým útokem, on God's chosen children. Proti Božím vyvolaným lidem. In 1 Timothy 4 verse 1 the Bible tells us. 1. Timoteově 4:1 nám Bible říká. Now the Spirit speaketh expressly. Duch výslovně praví. That in the latter days. Že v posledních dnech. The last times which we're now living. V době konce, ve které nyní žijeme. Many shall depart from the faith. Mnozí odejdou od víry. Giving heed to seducing spirits. A budou naslouchat učení svůdných démonů. And the doctrine of devils. A ďábelským naukám. The doctrines of devils. Ďábelské nauky. Are being used by Satan himself. Jsou používány Satanem samotným. So to seduce people out of the faith of Jesus. Aby lidi odvedli od Kristovy víry. Because the Bible tells us. Protože Bible nám říká. In Romans chapter 10 and verse 17. Pořívanům 10:17. That faith comes by hearing. Že víra přichází ze slyšení. And hearing by the word of God. A slyšení ze slova Božího. So these doctrines of devils. Tak tyto nauky démonů. That are leading people out of the faith. Které vedou lidi od víry. Are leading people. Je svádějí, to surrender their belief, aby svou víru and the clear teachings, a jasné učení Bible, contained within the Word of God, které je v Božím slově, and to accomplish this design, a aby ho vzdali, právě pro tento cíl, the devil is not using just any individuals. Ďábel nepoužívá jenom jakékoliv lidi. He's using the kings of this earth. Ďábel používá krále tohoto světa. The Bible clearly outlines this in the book of Revelation chapter 16. Jasně hovoří v knize Zjevení 16. Beginning at verse 13. A tam od verše 13. Where the scripture says. Kde říká. And I beheld three unclean spirits like frogs. Viděl jsem tři nečisté duchy jako žáby. Coming out of the mouth of the dragon. Které vycházely z úst ďábla. And out of the mouth of the beast. A z úst šelmy, and out of the mouth of the false prophet. A z úst falešného proroka. For these are the spirits of devils working miracles. Protože toto jsou démonští duchové, kteří činí zázračná znamení. Which have gone forth unto the kings of the earth. A vyšli ke králům tohoto světa. And of the whole world. A celý svět. To gather them to the battle of that great day of God Almighty. Mají spojit, aby je připravili na ten velký boj Hospodina. The kings of the earth. Králové světa. The very civil powers of our world today. Civilní moci našeho světa dnes. Prime ministers and presidents. Ať už jsou to ministři, ať už jsou to premiéři a nebo prezidenti. Governors and mayors. A ať už jsou to vládcové a nebo starostové. They are being influenced by demonic spirits. Mnohdy se nechají ovládat démonskými duchy. To use their positions of influence. Aby použili své pozice vlivu. To impact the minds of those whom they have responsible, those whom they have the responsibility of leading. Aby ovlivnili mysl těch, nad kterými mají zodpovědnost. To lead them to their destruction. Aby je vedli k jejich zničení. Friends, this is why Jesus warned us. Přátelé, proto nás Ježíš varuje. In Matthew chapter 24 and verse 4. U Matouše 24:4. Take heed that no man deceive you. Dejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl. We're living in a time of great deception. Žijeme v době velkého svodu. That's why. Proto. Like the Bible says in Isaiah 8 and verse 20. Tak jak říká Bible u Izajáše 8:20. To the law and to the testimony. Navraťte se k zákonu a ke svědectví. If they speak not according to this word. Pokud nehovoří podle tohoto slova. There is no light in them. Není v nich žádné světlo. We need to be like the Bereans that Paul spoke very highly of.
Potřebujeme být jako Bereanští, o kterých Pavel hovořil velmi pochválně. Daily we need to be studying our Bible so that we know what truth is for ourselves. Potřebujeme denně studovat Bibli, abychom znali pravdu sami pro sebe. And even more than just studying the Bible. A ještě více než jen Bibli studovat. Going to church and hearing the truth. Potřebujeme chodit mezi věřící lidi do Boží církve a naslouchat pravdě. We need to be practically obeying what Jesus teaches us. Potřebujeme prakticky naslouchat tomu, co nás Ježíš učí. Because only those that are hearers and doers of God's word, kteří nejenom slyší, ale také konají Boží slovo, will be saved in the kingdom of heaven. Budou spaseni v Božím království. Jesus warns us. Ježíš nás varuje. Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven in Matthew 7. U Matouše 7. kapitola ne každý, kdo mi říká Pane, Pane, vejde do království nebeského. But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Ale ten, který činí vůli mého Otce, který je v nebesí. He says, therefore, proto říká, I liken him, já jsem ho připodobnil, that hears and keeps my word, protože slyší a zachovává mé slovo, unto a wise man that built his house upon a rock. K moudrému muži, který staví svůj dům na hoře. We need a firm foundation. My potřebujeme tento pevný základ. So that we are not swept by the winds of deception. Abychom nebyli smeteni větry svodu, that are right now blowing in our world today. Které právě nyní ovládají tento svět. In Jesus Christ. V Ježíši Kristu. And in Jesus Christ alone is your safety. A jedině v Ježíši Kristu samotném je naše bezpečí. So may God help you. A tak kéž Bůh pomůže vám. As you daily seek. Když denně budete hledat. To be a hearer and doer of the word of God. V Božím slově. Co slyšet, ale také co konat. And prepare your family. Připravte svoji rodinu. To be a part of his eternal kingdom. Aby byla součástí jeho věčného království. And whether you like it or not. Ať se nám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.